Nikdo o mě neví, nikdo o mě neví, tolik co ty na mě víš, co ty na mě víš. Doufám, že se za mě přimluvíš, doufám, že se za mě přimluvíš. Když se ti partner do někoho zamiluje, to jako můžeš s ním sdílet, tak to je hrozně zbližující. Ale to ještě neznamená, že s tím člověkem musíš mít vztah. Nemusíš s ním spát, nemusíš s ním rozvíjet milostný vztah. Několikrát už jsem chtěla skončit, ale prostě to nějak jako není možný, no. Nikdo není na straně milenky. Já jsem strašně potřebovala prostě mluvit o té bolesti, kterou prožívám. A prostě to nešlo. Teď v tom třeba mám jako rezervy, to se pořád učím jako v manželství. Pak prostě přijde nějaká vysportovaná fuchsla, nebo 15 let mladší než já a je všechno v prdeli. Voda ztrácí svoji teplotu a ty jsi ještě tady, ty jsi ještě tu. Ty jsi ještě tady, ty jsi ještě tu. Ty a já a ty, my dva na smrt, věrní nepřátelé, já a ty. Lásky je tolik, kolik jako potřebuješ.